Já a tady expert na fotbal Vojta. Bude tohle kanál Fotbal o fotbale, kde bude každý den vycházet nové video. A bude to s fotbalovou tematikou, plus budou streamy nějaký, to ještě upřesníme v jaký dny. A prostě myslím, že bych tak na nějaký stream vyhrál na pondělí, něco na úterý, uvidíme ještě. To přesně řekneme v dalším videu, který bude zítra. Tady máme fotbalové dres Slávy, ale tady to je jenom takový nějak, aby to bylo nějaký pozadí dobrý, postupně to budeme vylepšovat. Ale je tady odborník se mnou na fotbal Vojta a točíme dneska v pátek, jestli si víte fotbal, jak v pátek se dá nějaký zápasy, takže začneme pátkem. Leicester 0-4 Brentford. Máš k tomu něco, co bys chtěl říct? Brentford hrál dobře, dal nějaký góly na začátku. Jako Visa, Meubo, Norgard a Carvalho. 32. minutě už to bylo 3-0. Takže jako Brentford je 11. Brentford je 11. Leicester 19. Takže se dodal nějak čekat, možná ne tak velký výsledek, ale každopádně 4-0. Je to prostě tak jdeme na další zápas. Takže teď tady máme Ligu 1. Rennes porazil 1-0 Reims. Jeden gol, dal gol Kaliumendu z penalty. Oni dokonce měli 2 červený, to Reims. Možná to špatně vyslovuje, omlouvám se. Rennes 13 jsou 26. Reims 15, takže to byl to vyrovnaný zápas, prostě z penalty dal Kaliumendu gol. Ten další utkání Serie A. Leeds Udinese. Udinese se odráží k lepším zítřkům. Leeds opět zradila chlaba ofenzíva. Takže tady Udine prostě asi kolo z penalty, ten zápas jsem neviděl, takže nemůžu úplně soudit. Asi to se trochu dalo očekávat. Udinese 36, Leeds 25. Nemyslel, jdou zpětně vidět kurzy, takže to bylo takové jako, ty kurzy jsou dost vyrovnaný, ale tak asi vyhrál asi ten lepší. Bundesliga. No tak tady Freiburg zdemoloval Brémy 5-0, no. Což tabulkový umístění těchto dvou klubů je, Freiburg je 4., Brémy 12., což se jako trošku dalo čekat, jo. Já jsem 5-0 fakt nečekal. Sidila, Grifo, pak se mohl Brémy vrátit do zápasu, André Silva dal penaltu a pak už ve druhém poločase Grifo, Doan na druhý gol, takže celkově 5-0. Tak chceš se k tomu nějak vyjádřit? Tady byl dobrý výkon, dále už... Jak lidi pak třeba napište do komentářů, jak se vám líbilo video. Grifo... A budeme nějaký dělat streamy na Instagramu. Grifo 2 góly, takže dobrý. Ano, napište, jako my si to posadí budeme trochu snažit změnit, jako zas to posadí určitě bude postupem času lepší a lepší. Sdílejte to svým kamarádům. A sdílejte to svým kamarádům. La Liga. Takže jdeme do La Ligy. Celta Vigo porazila 1-0 Osasunu, dal gol Iago Aspas. Jestli je to překvapivý, nevím. V tabulce teda momentálně se hraje další zápas, takže Real Madrid druhý, když to trochu odbočujem. Takže teď se vámi Celta Vigo a Osasuna jsou úplně na stejně bodů. V tabulce 9. 10. Samozřejmě před tímhle zápasem na tom byla Celta hůř, takže fakt vyrovnaný. Taky zase jeden gol z penalty. Fakt prostě vyrovnaný zápas, rozhodla to penalta, nevím, co bych k tomu měl říct. Sobota. Takže začínáme v Premier League, kde se hralo 7 zápasů. Everton 2-2 Manchester United, jo. Jako díval jsem se na zápas a prostě upřímně už jsem myslel, že ten Everton zvládne, jo. Navíc potom, jaký je krizi United, jako jsem už fakt myslel potom komu že to nezvládnou. Fernandes dal zpřímý kopu na 2-1, pak ten gól 2-2, prostě nakonec myslel jsem si, že to nezvládnou ten United. Upřímně je to fakt překvapivý výsledek, že tu United zvládli. Ale furt jsou 15. Upřímně myslím si, že to prostě úplně nepůjde. A teď jako první takový větší překvapení, Arsenal prohrál s West Ham 1-0 doma. Ale jako i tak měl sice červenou, ale až od 73. minuty. Jinak rozhodl Bowen v 44. Jako je to tam takový prostě je to tam takový asi ta anglická Arsenal je druhý. West Ham máš 16. No, taky se jim moc nedaří, bývali lepší West Ham, ale tak já West Hamu docela faníme, jsou tam 2 Češi, takže asi dobrý. Bournemouth a Wolves. Wolves vyhrál 1-0. Tak asi prostě dobrý to jsou takový množstva, to moc nesleduju, jako přímě nevím, jako jestli to je jako,
Tak jako, teď budu zase říkat já, takže jako dobrý. Wolves prostě porazil Bournemouth, takže a gol dal Kuňa, asistence Muneš, takže ti dva hráči to udělali dobře a Wolves vyhráli na 0, takže museli dobře bránit. Takže Ipswich 4 na Tottenham. Myslím, že jsme, a jo, Fulham Crystal Palace jsme přeskočili. Tam dal vlastní gol si dal Andersen, pak neuznaný gol Matetovi a Munoz dal na 2-0. Takže byl to asi taky ten trochu asi méně zajímavý zápas. Fulham je 10. Crystal Palace 13. No prostě, to jsou takový ty utkání, to může dopadnout jak všelijak, ta anglická je fakt vyrovnaná, prostě 2-0, no. Jdem dál. Ipswich 4 na Tottenham. Jako to taky není úplně nějaký překvapení, když všichni víme, jak na tom Tottenham v téhle sezóně je. 12. místo, byl na tom dokonce již 15. byl. Kinský nechytal, chytal Vicario, Kinský jenom na lavičce. Tak je to logický, že tam asi teď to bude mít těžší. Johnson dal v prvním poločase 2 góly, pak ještě snížil Omari Hutchinson, ale Spence a Kuluševský rozhodli, takže 4-1. Southampton Brighton 4-0. Tak všichni víme, že Southampton je v poslední, i když možná tam mohl zabojovat o něco. 4-0 asi není ani překvapení moc, i když jako kurzy byly, no, asi to 4-0, možná bych typoval tak 2-3, ale fakt Southampton na tom prostě špatně. Je to tak prostě poslední skoro 1961, furt lepší než Budějovice, že? Ale o tom někdy teď jindy. Aston Villa 2-1 Chelsea. A Chelsea se teď trošku začíná upadat. Je až 7. Byla 2. prostě, takže jako samozřejmě všichni ví, že největší krize Chelsea, to byly snad 13, 14, jako, ale taky pomalu padají do nějaký té krize. Fernandes, Asensio, Dagoida Asensio, Marco Asensio, myslím bývalý hráč jo, PSG a Realu Madrid, ano. Jsem přesně nevěděl, za co hrál teď. Takže ano, takže máme Premier League v sobotu. Šance liga naše. Jinak jako napište, jak se vám to líbilo, my tady budeme, třeba zítra se zase budeme mít zvěnovat zprávám třeba, ale teď dneska jsou to fakt čistě výsledky. Dukla Praha 1-3 Sigma. Tak Dukla je tam fakt špatně. Předposlední Ší, Brighte, Kliment a Hora. Honza Kliment je na 13 gólech, takže fakt fantastická forma. Určitě se bude jenom zlepšovat a jako, i když Sigma není můj oblíbený mužstvo, tak jsou 6. A Dukla je 15. Dlouhodobě asi tý Sigmě to dělají správně, tak samozřejmě asi ta úroveň Plzeň Slávy jsou někde asi trochu jinde. Možná k tomu Baníku by se mohli postupně dotáhnout, ale to tak spíš v budoucnosti. Samozřejmě teď trošku asi zajímavější zápas s Baníkem na Teplice. Bylo to dlouho 0-0, až Kubala hodně sporný gol v té 77. Nakonec to platilo. A pak dal na 2-0, no a Teplice jako se drželi, jsou sice 13, ale všichni víme, že Baník prostě teď se mu daří. 2-0. Máš k tomu něco, co bys chtěl třeba říct? Baník dlouho nevedl a pak dal gol, tam se ještě zkoumal offside a ve 2 góly dal Kubala, no. Ty jsi to říkal, ne? Jo, říkal. Že Pardubice 0-3 Mladá Boleslav. Pardubice jsou na tom dost špatně. Jsou 14. Nedávají penalty. Simon zase nedal penaltu, nebo zase. Myslím, že se jim to stalo víckrát, že se nedali. Nebo vlastně možná ne ani. Boleslav se jako body pro Vojta Stránský John. Tak ta Boleslav jsem myslel, že třeba po odchodu Kuše, že se zhorší. Jako jsou 7, což asi nevím. Třeba napište někdo faní Boleslav, jestli vám to stačí. Ale jako asi Bolesláci by třeba chtěli 5. místo, ale momentálně to nestačí. Musí trošku zlepšit. Tam samozřejmě Sparta 2-1 Budějovice. Jsem to říct, asi se čekal výsledek 5-6-0. Budějovice fantastický golman, drželi se neuvěřitelně dlouho. Jakož asi škoda pro ty Budějky, jako mohli tam tu remízu klidně uhrát, když jako mohli, kdyby dovolím si říct, že Sparta neměla. Sparta měla lepší tlak kolem té 40. 30. pak ten gol padl tak... A ten musíme pochválit brankáře Budějovice. Jo, jako. ten gol pak padl trošku z ničeho, mi připadne, jako kdyby tam to dostali do té 70. Jako kdyby to možná do té 70. tak by Sparta ještě víc nervózněla. No jako asi
Míka pak na Červená, 2-1. Určitě na to se o ně diskutuje, tak červená asi správně, nebo možná nesprávně. Fakt já omlouvám se, že tady prostě ten pozadí je dost špatný, ale Se zlepší do dalších videí. budeme to trochu upgradeovat, jako určitě to budeme upgradeovat. Slibujem, ale doufám, jako, že se to povídání naše je zajímavý. Nechci, aby tady někdo zbytečně trávil čas, aby se nudil, jako je to zlodně zdlouhavý, že? Takže Lille trošku zrychlíme. Lille 2-1 Monaco, 2 góly Haraldson, Minamino. Nevím, co bych tomu řekl, Ligu 1, tak asi moc nesleduju, no prostě Dobrý výkon. PSG tam je úplně jasně demoluje, Lille 4. Monaco 5. Prostě to tak bylo, no. Takže sám děti je 3-3 Angels, to fakt je zápas, kterým já nemám skoro co říct. Abdelaj. Pak Dieng, já ty mužstva neznám moc. Angelus, Sanet, víš, dál tuším Sima, fakt tyhle muž neznám ty mužstva, takže nevím. Aure, nevím, jak se to vyslovit, třeba Marcel, Olympic. Asi trošku překvapení, protože Marcel, co aspoň teda vím, myslím, že samozřejmě ten Marcel je kolikátá? Druhá, jo, takže asi trochu i velký překvapení. Jdem dál, Serie A. Parma 2-0 Bologna, asi Parma myslím, že postoupila v téhle sezóně, takže i když jsou dost vyrovnané, tak Bologna jasný favorit. Parma prostě dala 2 góly, Bony a Soles, takže prostě rozhodla 2-0. Venezia 0-0 Lazio. Lazio tam prostě asi trochu ztrácí v těch domácích zápasech. Co na to říct, no. Venezia 19, Lazio 4, takže asi to mělo Lazio zvládnout. Turín velký překvap, nebo tak překvapení. Turín 2-1 AC Milan. Pulišič nedal penaltu a Randis 1-1, ale Giannitis jako velký překvapení. AC je už 7. Vypadli teď s Feyenoordem Vilmo, takže jako jsou? do 7 jsou, takže není to asi nejlepší. Jinak tady moc nemluvíš, chceš něco říct třeba? No, že AC Milan hraje dobře. Špatně jste chtěl říct. No, že hrál špatně. No, takže Inter 1-0 Janov. Tak co na to říct, Inter. Martinez, Lautaro dal 1-0, i když on asi není nejlepší střelec. No, není, má 10 gólů, samozřejmě tam vede Retek, jasně 20 za Atalanty. Inter přeskočil Neapol, takže tam se to dramatizuje. Jdem do Bundesligy. Kiel 2-0 Leverkusen, tak asi v čeští fanoušci jsou spokojení. Patrik Schick 15 gólů, už vlastně má stejně jak Marmuš a už jen před ním jenom Kane, když to bude těžký dohnat. No prostě Leverkusen dlouhodobě je druhý, prostě ten Bayern už si úplně myslím, že asi Bayern nezvládnou. odskočený. Bayern teď hraje s Frankfurtem. Bayern prostě odskučený docela. Takže No, další zápas. Co Leverkusen? Jo, ano, však právě, že Bayern dlouho vládl, pak to ten Leverkusen přerušil. No. Další zápas Mohuč Sound Pauli. Lai Sung a Nibl, takže takhle zápasy jako nesleduju moc, nebo spíš vůbec, takže Mohuč asi kolikátá se teď podívám, Mohuč je 5, Sound Pauli 14, takže asi taky logický výsledek, asi to tak bylo. Wolfsburg 1-1 Bochum. To taky prostě čekal třeba trochu víc to od Wolfsburgu v téhle sezóně, třeba takový 5. místo jsem si o nich ještě mohl. Ale tak to, že je to Wolfsburg, tak to není úplně pro Parag 8. místo a Bochum dlouhodobě je na tom trochu hůř. Teď už jsou na sestupový pozici, nebo ano, sestup jsou o 2 body od baráže, takže třeba se to ještě zvládnou. Pak velký, nebo tak nepřekvapení Dortmund, jako i když jsem v téhle formě nečekal, že to vyhraje tolik, tak je furt 10. 6-0 zdemolován Union Berlin. Girasay dal 4 góly a tabulce střelců mu patří 5. místo s 13 brankami. Takže určitě obrovská spokojenost za mě Dortmundu. Třeba se ještě zvedne. Uvidíme. Sezona je ještě dlouhá. Už se směješ. Nic dobrý. Máš tomu něco? No, že jako... Nekáž video, jo? Jaká liga to je? Jo, Bundesliga to je jen... Jo, tak dobře, Jo. tam hraju. Espanol.
Alaves 0-1 Espanol, takže Alex Král asi hrál, no asi určitě, podíváme se o sestavě, Král hrál, takže To dopadlo, Espanol vyhrál 1-0. že Král tam hraje za co je Espanol? Ano. Calero Jaký je Espanol v tabulce? Espanol je 15. a Alaves už 19, takže asi to ten Espanol, Kolik tam je no, mužstev? 20, to To je ne, poslední. úplně, proč se na to ptáš? Jako furt. Valajol? Jo, Valladolid. Valencia 3-0 Atletico Madrid, jo, ta Atletico trošku, že škoda, že z ty body trošku ztratil, protože ztrácí bod na Atletico a jestli Real vyhraje, jakože vede 1-0, tak budou třetí, jo, jako já nemám v oblibě Atletico, takže mi to celkem nevadí, tam ten Alvarez po přestupu z City se docela rozehrál. Jo, dobře hraje ten Alvarez Ten Alvarez určitě hraje dobře. asi taky čeká dobrá budoucnost, možná ještě by mohl přestoupit do lepšího klubu, uvidíme fakt. Las Palmas, Barcelona je můj neoblíbený klub, takže ale má Ferran. on má prostě ta Barca jako, ne, musím smeknout, jako nejsem fanoušek, jsem Real fanoušek, ale prostě mají tam teď dobrý tým, fakt, jo. Fakt to bude velký boj tam o ten titul. Jdeme na neděli, jo, to video už je ale tak lidi, doufám, že máte rádi. Teď samozřejmě Newcastle 4-3, jako hodně vyrovnaný zápas, Hudson 1-0, Milý Murphy a dvakrát Isaac, Milankovič 4-2, a Yates 4-3. A teď hraje Manchester City s Liverpoolem a je to 0-0, takže uvidíme. Zítra v pondělí k tomu budeme točit další video. Budeme to Liberec 0-0, tak všichni víme, že Liberec by dlouhodobě chtěl se zlepšit, úplně to nevypadá, je 10. další remíze, takže prostě se jim nedáří teď. To je, co bych k tomu řekl. Jablonec 5-0 Karviná. Kdo to dával? Sedidla, Čavo, Holí, Palekuje a Karakimára, takže Jablonec dlouhodobě, jako myslím, že 5. místo fakt drží si dobrou kvalitu. Tak Hradec, nevím proč odloženo, Chřipku, Slovácko mají chřipku. Samozřejmě čeká nás šlágr kola Viktorka Plzeň Slávka. Sestavy? Nevíme ještě sestavy? Tomuhle se nebudeme vyjadřovat, až zítra točíme video další. Jo, z Ligu je 1, tam taky se toho moc neho. Tam je jenom Nantes, 3 na Lenz, Lirus, Simon, Elano a Alia. Dobrý výkon od Nantes. I když to jako moc nesleduju, to je pravda. Tak, i když Nantes asi překvapení, Lenz bylo 8. Neposlední, takže kolik je v té francouzské lize? 18 poslední Montpellier. Takže, kolik má bodů? 16, ale tady se na to furt, jo. A čekal nás velký asi šlágr Lyon PSG večer. Takže kolik bude PSG bodů? O 10, takže asi to se taky to projevím v zítřejším videjku. Série A. Como velký překvapení 2-1 Neapol. Rahovali si dal vlastní gol, Raspadori srovnala Diao 2-1. Obrovský překvapení, že Como je jako docela na to, že je nováček, jsou na tom docela dobře, 13. místo, takže určitě Neapol druhá, že to dost komplikuje Neapol v boji o titul. Ano. Čeká nás ještě další zápasy dneska. Bundesliga Lipsko 2-2 Heidenheim. Na to, že prohráli 2-0 Oppenheim, dost pomohl a pak samozřejmě ten Šeško. Když Lipsko je furt 6. tak nebo Lipsko mohlo vyhrát za mě. Lipsko jako za mě taky, ale možná je ta remíza je teď v tomhle, jak ten zápas probíhali pro ně dobrá. Heidenheim 16. tak stan nespadne. A Bayern 0-0 Frankfurt zatím 15. minuta. A večer se hraje Hoffenheim Stuttgart. První zápas, velká demolice, teda La Liga, bychom to řekli dnešek, Atletico Bilbao 7-1 Valladolid. Bilbao rozdrtilo poslední Valladolid, zářilo obávané bratrské duo Nico Williams a kolik měli? Williams a nějaký Williams. Oni měli zasáhli do všech gólů? Ne, to nezasáhli. Williams. Tady ne. Ne, nezasáhli, ale skoro do všech zasáhli. O 5 myslím, takže. Jo. Takže už je to fakt dlouhý, asi už vás trochu přestává lidi bavit, jo, ale Vydržte lidi. Takže teď Real vede 1-0 nad Gironou, gól dal jedinej Modrič. A Krejčí hraje dobře, A Laďa Krejčí, ne tak jako Krejčí není můj oblíbený, ale jako vás přeju mu, ať se mu daří. A to je minuta?
Sensara první. A to je pro dnešek všechno. Doufám, že se vám to líbilo. A teď jenom přehled malej. My dáme do popisku možná naše Instagramy, ale kdybyste to neznali, tak se podívejte se do příspěvku a tam je máme napsaný, i když ne, my je dáme do popisku naše ty, takže se nemusíte bát, že byste to nenašli. A dáme do popisku a zítra každý den video a streamy budou v pondělí. Vždycky v těch streamech probereme nějaký další téma, tam můžete napsat, co chcete, ale jako choďte na ty streamy, jo. Bude to na tvým nebo na mým? Dám to na tvý, ne? Třeba. Na mým bude YouTube a na tvým bude stream, jo. Takže to bude tady na Vojtěchově a uvidíme se zase zítra. Čau. Mějte se hezky, tak čau.